Návleky na prsty, se kterýma sám hraju, a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporuješ formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Chat, víte, co bychom mohli udělat? Mohli bychom, nebo já bych mohl, se udělat first feelings na Bufflí VKKčko. Protože jak pravděpodobně jako víte, nebo nevíte, pokud nevíte, tak teď už víte, tak VKKčko společně s těma tankama předtím, minimálně ta devítka, nejsem se jistý, jestli ta osmička, dostali polský OP spotřebáky. To znamená tanksny, a to znamená pytle s pískem, a to znamená to vylepšený střelný prach. Tudíž, máme tady VKKčko, který bude mít alpha damage podobnou jako prase. Máme 2900 HPček a... Já teda si nejsem úplně jistý, jako co VGčko jako pokuřujou v těch balance kanclech. A nebo jako proč? VGčko to odůvodnilo tím, že konečně bude nějaká jako diverzita mezi linií na E-stovku a na VKKčko. Já se nejsem jistý, jestli to tady někde najdu. Podle mě tu. Hrdila, jo. This will add some diversity to the standard gameplay while also making, jo. Protože VKKčko je úplně stejný gameplay jako E-stovka. Takže tady máme pravděpodobně Tiger P taky, to by mohlo být ale asi docela jako OP, že? Takže od sedmičky, víš to je. Takže tady máme asi jako novou meta desítkou Super Heavenu. Myslím si jako, že TPčko tady má konkurenta as fuck. A já si teda dám, hej, tohle by the way, hezký kamo na to TPčko, tady to národnostní, tady toto. Je moc hezký. Já si zkusím poprvý VKčko, Bufflí. By mohlo být hodně zajímavý. Takže chat, v následujících teda asi streamech můžete pravděpodobně očekávat nějaký VKK gameplay. Pravděpodobně asi ne nějak moc dlouho nebo intenzivně, protože mě to nebude hrozně bavit. Nebaví takovýhle pomalý tanky. Ale ta alpha damage bude asi docela jako funny. Potkáte prostě něco, co probijete héčkem, zapnete tanksny, je 1100. Bude jako asi pogrz docela. Jestli to bylo mrtvý po uvedení 60 TP. A tohle je jeho spopelnění. Hezký přirovnání. No jako prostě... Ale jako jo, protože proč by teďka si měl někdo reálně dělat E-stovku, mimo to, že je v PBR, oproti VKKčku. Pomalí jste stejně, VKKčko má reálně ale lepší armor. Lepší alfu, víc HPček. PC Works má padable 4 na bob. Tyva Filipe, nechceš začít trošku jako sát normálně? Jako, co zpráva, to misklik prostě. Tak. No máme mě. Máme E-stovku a oni nemají žádnou super heavinu. Tohle to by mohlo být jako heavy div, ale docela. VKKčko má i lepší dělo. Já jsem E-stovku ani tohle to nehrál fakt hrozně dlouho, takže nejsem schopný posoudit takovýhle detail. Já mám takový pocit, že to VKčku bude ale strašně nechutně strong. Já potřebuji jeden pík. Potřebuji jeden jediný pík. Víc.
Měl tam, kde nikdo není. Krásná hra. Věřím tomu, že to bude schopno rolovat i za víc. Nice, krásný hull down tady. Toxera. OK, zero damage. Ten foch. Premo do zadan speciálních. Tyhle, taková ta polština, ta top kick. Je to asi winnable, no. To nebude úplně ta top první bitva, jak jsem si představoval, asi se bojím trošku. Já jsem cripple. Jo, boys, to jsem postral tuhle hru. Kde ten foch? Nevím, no. Já hlavně jsem nikdy neslyšel o tom, že by měl počítač autokorekt. Delete VK. Slyšíte chat? Mám to deletenout. Já jsem totiž moc špatný hráč. Tu bitvu jsme totiž prohráli kvůli mě. Jako, tak konec možná trošičku, jo? Ale... To už je takový malej, bezvýznamný. Každý lead VK, no jo. Jsem byl rozhodně jeden z nejhorších ze svého týmu. Třeba tady klučina z E4, který dal jednu ránu. Jo, klučina mě bude poučovat, jo, je mi to úplně jasný. No je mi to úplně jasný, no jo. MacBook jo, to pak jo, to je reálně jediný počítač, který vím, že má autokorekt. What? Co to je? Co je tady to? To napravo, to je nějaký eventu nebo? Anyway, zkusím ještě jedno, káčko. Já bych lepší hru než 3 rány. Že? Ukázalo? Poučoval Joch? Tak kilo psalo, ne? Wow. Hezký tančík s hezkým kamem. Tak, chat.
potřebuji zlepšit reputaci. A já prostě neumím hrát ty heaviny pomalý, já nevím. Není to nic pro mě. Budu pravděpodobně hrozně wastit potenciál toho tanku. Halo, proč? Halo? Halo, proč? Kamu? Prostě mě se seberou pohyblivý heaviny a jedou do prdele. A co já udělám s tou pomalou super heavinou? Budu věstit tu bránu úplně zbytečně. Teď je to opice taková. Monke. Ty roly nejsou zas tak strašně gigantický, jak jsem si myslel, že budou, ale upřímně. Jako jo, už je to hezky, ale... Dá ještě jedno. Nedá. To 13 se se mnou chce promluvit. Ta 30 se se mnou taky chce promluvit. Proč se mnou mluví, když já s nima nechci mluvit? Jiný čin, že bych probil Hčko. ...608 s tungstnama, jebe. Nevím no. Takže tohle to by byl teda můj first feeling bufflýho VKKčka. Bohužel asi nutno podotknout, že jsem měl prostě smůlu na týme, no. Přece jako tenhle ten tank... ...není úplně na solo carry, vzhledem k tomu, že nemáte DPMko absolutně žádný a tak. No. Ale jako věřím tomu, že to je lepší tank než byl. A že pokud s tím tankem někdo byl schopný jako zahrát peklíčka, tak... Jsi rol ne 686. Bez tungstnu. A já se rolnu 600 s nima. No. Takže tohle to by byl teda Xerův first feeling, první pohled na bufflý VKKčko.